Hele, tady dalších 60 munice. A rozložíš ty nožičky, jo? No dáš ty, dáš ty nožky od sebe. Jak? Armu? Trojku? Jako mám jí, ale ne, jako nemám jí nainstalovanou. A jak to tam funguje? Ty si tam vytvoříš postavu? Ne, můžeš si tam vytvořit, můžeš si tam vytvořit v podstatě co chceš, i kampaňový plán, i plán toho, jak co budete s tím kámošem třeba dělat, co budete dobývat, kolik vojáků tam bude. Oh. To si dělá srandu! Sorry. Ne, já jsem myslel jakoby to, víš? Ještě mi sebere ty vole ten, že bys mě zvednul?